Hned se vraťte, mladá dámo. Tady není žádné korzo. Přece se nenechám ponižovat od toho. Zůstanete tady. A nehádejte se mnou, nebo vám napařím pokutu. Před zákonem se mrtvá a mrtvole pokutu nedáte. Stačí slovo a budete živá. Ale napřed musíte zrušit to manželství, nebo jsem bigamista. Já měl jít dnes na golf a vykašlat se na dnu. A současně také žádám o zákaz otištění podivuhodného dobrodružství pana Brketa v celostátním časopise. Tímto zveřejnění by mohlo dojít k zesměšnění mé osoby. Tak? A co prožil? Pane soudce, to já nevím. Nevíte? Dosud ne, prosím. A proto jsem požádal o předvolání pana Brketa, aby to pověděl soud. Steven Brket! To je naprosto zbytečné! Mladá dámo, vy si se mnou chcete vyměnit místo? A musí se to probírat tady. Není to relevantní? Relevantní. Relevantní. A já si zas myslím, že je to náramně relevantní. A že vy do toho nemáte co mluvit. A už nepokoušejte mou trpělivost. Dobré jítro, pane. Tak povídejte, jak to bylo, Tarzane. My jsme oba to nouzové přistání šťastně přežili. Já jsem naštěstí výborný plavec. Na tom nesejde, jak jste výborný, mluvte k věci. Tady se ptám já, pane advokáte. Pokračujte. Co se stalo pak? Pak jsem teda, ale... Nic se nestalo, pane soudce. $25. Oh, smí to udělat? Otcmi všecko je soudce. To bych prosil. No? Tak jsem Ellen vylovil z vody, dotáhl jsem ji na ten ostrov a tam jsme byli, až nás našli. Oh, jak dlouho to bylo? 5 let. Vy jste spolu strávili na tom ostrově vážně 5 let? A 3 dny. Sami dva? Sami dva. Adam a Eva. Je to ve spise? Právě, že není. Oh, ale to by mělo být ve spise. To je přece to nejzajímavější. Pane soudce, neměla bych odtud odejít, než mi selžou moje nervy? Já taky pospíchám domů. Chci to vypravovat své ženě. Myslí si o mých případech, že jsou nudné. Ale tenhle má šťávu. No a teď vážně. Teď co do toho, jak se patří, dáme. Jak to bylo po pořádku? Napřed to obvinění z bigamie, pane soudce. Mám tady precedens, o kterém jste... Nechte toho, mě žádný precedens nezajímá. Moje rozhodnutí jsou nabíleni. Když jste si bral druhou paní, byla první paní Ardenová úředně mrtvá. Takže tímto ruším obvinění z bigamie. A teď to zanedbávání, to je taky jasné. Tímto prohlašuji ten sňatek za zrušený. Děkuji, pane soudce, směla bych odejít. Pro mě za mě jděte si všichni. Čím dřív, tím líp. Ale já jsem úředně mrtvá. O, tímto prohlašuji, že Ellen Waxley Ardenová je zase úředně živá. Znamená to, že je za něj zase vdaná? To bych řekl, že je za mě zase vdaná. Pořád. Neptám se vás, ale soudce. Mě už do toho netahejte. Konč. Ale to přece nesmíte udělat. On smí všecko. Je soudce. To bych prosil. Vy nevíte, co bylo na tom ostrově. Mě to nezajímá. Vaši žádost o rozvod vezmu v potaz a dám vám vědět. Jak dlouho to bude trvat? Jde o to, kdy si Ellen vezme mě. Slyšel jste to? Tak vidíte, že se tam něco stalo. Nic se tam nestalo. To řekni, ale... Vy buď ticha. A vy přestaňte vlátit tím kladítkem. A proč se vlastně rozčilujete, kamaráde? Vy jste s ní byl 3 roky, kdežto se mnou strávila 5 let. Tak na ní mám právo podle počtu služebních let. Tak si tedy nechte do penze. Niky! Vidíš, co jsi udělal? Pojď teď ke mně do hotelu a tam si o tom pohovoříme. 5 let si mě otravoval jako odporná zimnice, jak si mě pořád honil po tom ostrově. A já jsem ti už dávno řekla, že ten tvůj vlčí ksicht nechci ani vidět. Ty 7krát pro krás utrestaný dáfukos, auče! Poslyš, co kdybychom tečli na oběd?